Takže naše cesta pokračuje v dalším díle. Vás zdravím. Jsem u Elektra, kde jsem se naposledy odlok, potom co mi Gulisa donesl ty věci, jak jsem tak divně záhadně umřel po té veliké přestřelce na balotě. Teďka teda náš plán bude takový, že Gulisa nemá žádné věci, protože nějak umřel na žízeň. A plán bude takový, že asi teda zkusíme jít na to Berezino, nebo prostě někam takhle tím směrem. Vím, že v Elektru moc lidí nebyli. Takže se vám přihlásíme potom z cesty. Tak zatím. Jako já se toho asi nebojím, nemám co ztratit. Ne. Já mám co ztratit, ale mi to jedno. Teroristi netrpíme. No někoho zatýkali, takže jako nevím. Až zlova hrusný, musím osvobodit tuhle zemi. Ty vole, ježiš, ty lagy jsou strašný, se vždycky vezmu někam do strany, kdybych byl na ledě. Ty vole, on úplně vzdychá, ježiš, to je strašný. To je mentos. Ok, teďka jsou v do kostela vbíhají všichni. No to by bylo nejlepší, jenomže když na někdo spráská pestmák a nic neudělám, když mám tu helmu, tak... Tak já mám sekiru. Teďka mně přišlo, že všichni naběhli. Jo, tamhle je spoutanej. On jde. A bije ho zombík, no tak to je cool. A jinak kde? Jsou teď dva, tři, čtyři u kostela. Ježiši Kriste, tady je šest lidí. Ježiši, tady jich je ještě víc. Vidím, že tam běhají. No ty vole, těch je. Úplně nevím jako co s nima, možná nemají náboje třeba, ale... Už přicházím, přijdu k cihláku, jo? Obustřeje všechno, pojď ke mně. Všichni jsou tam prostě... Pojď ke mně, pojď k cihláku. Nebo když půjdeš od školy, jakoby tím postranním vchodem, jako kdyby s elektrovem. Seš, ne, ty jsi už u cihláku. Aha. Ty ve těch tam je, kámo. Já jsem za tebou teďka. No dáš je střílet? No, určitě. Ty vím, že to je proti slunci, vole. Já už, ty vole! LOL! Násy, ty vole. Jdem na to, vole, bude prdel. Mám si sekeru. Vidíš mě? Jo, mám sekeru. Tak jdi první. A vole, vždycky sekni a utečkou se, ať můžu střílet. Ok, a oni jsou tam tak jakože, víš? No, nejtěsně. Tak jo, trochu to rozpoutáme, hoši, tu bitvu tady. Jen střílej. Ty vole. Jak utekli, vole, všichni. Tady je ten vězeň, ty vole. Hey, are you gay? Tady je nějaký týpek se sekirou. Kde? Za nemocnicí, já, on se obvazoval a zabijím. A on teď strašně krvácí. Teď běží před nemocnicí. Já běžím za ním, ale teďka taky kurva. Tady jedno jsem sundal s puškou. Šel po mě zezadu. No jsem jednoho kretena, pojď za nemocnici, má pušku, dělej. Za nemocnici pojď. Já to tady neuhlídám asi. Jsem se nějak skoro pojď. Můžeš? Za nemocnici běžím, všichni běhli do kostela víceméně. Všichni to je dobrý, pojď za nemocnici. Leží tam mazaný baťoch a masina, nebo co to je. Tě poznám, co máš? Tak tady nikdo jiný není, on leží, on je mrtvý, já jsem ho zabil. Sorry, tak to jsem měl toho týpka, co tady stál zabít, no to je... Jsem přímo za nemocnicí. No, tam je, napravo. Vem si ho. Ty pičo, jak jsem začal střílet. A vole, mi se rozutekli, ne? Já jsem se nikoho netrefil sice, ale bylo to dobrý. Jo, trefil se. Já jsem střílel od boku jenom. Tady toho taky od boku. Jsem dal. Dělej, pober to a vylezem nahoru. Na nemocnici. Bacha, bacha, sekera. Tam běžel, další. Dobrý, jsem ho zabil. A nevím, kam jsi zmizel. Tady jsem, no, furt. Vole, pičo, dobře, ty jsi tam vedle něj stál. On furt jede, vole, dodělej ho. Hajzl. Myslím, že je mrtvej. Ty vole, já jsem střílel vedle tebe, ne, vedle tvýho jakoby ramene, nebo něco takovýho, ty vole. Lol. Hele, já bych teďka naběhnul do toho kostela. Tak jdem. Prostě naběhnul. Počkej na mě, ale nechoď takhle hodně dopředu.
jdu pomalou kluzí a tamhle utíká jeden dezertér, ale nic nemá, tak ho si nechám. Bez zbraně ne, to nezabije. Ty vole, aha, já to jsi bez zbraty? Jo, už nemám náboje, teď je za nemocnici. Oh shit, myslím, že mě chce zabít se kill. Friend? Machaj, tam o to, okolo tebe je hrozně moc lidí teďka. Jo no. Hello. Tak co, máme seknout všechny? Já jdu na nemocnici, tady je to hrozně nebezpečný, pojď nahoru. Tu nás nemůžou umlátit. Hey, hello, punk. Ty vole, to stříš ty? No, tak to jsem nebyl, já to nevím. Odkud to bylo? Bylo těsně vedle mě, nevím, teďka utíkám nahoru do schodu, jo? A za mnou asi poběží nějaký typan, tak... A nevím, co je do schodu, já jsem na nemocnici. Úplně nahoře? No. Be there in a minute. Ale musím se docela obvázat. To dělej, kryjou ty schody, jo. Jsem na nemocnici. Aha. Obvaž se a kryj mi záda. Lezu ještě úplně nahoru. No v pohodě, a kryj mi záda. Já nemůžu nic, nevidím, já jsem. Aha. Teroristi zasraný. Vůbec nic nevidím, ty. Tak tohle je trošku moc akční, tyhle získávání pití, ty vole. To už vidím. To to střílí. Slyšíš to? Slyšíš? Jo, tamhle, jakoby směr kostel ve dveřích je voják. Směr kostel ve dveřích? Teďka, já nevím, jak ti to vysvětlit, prostě paneláček mini. Teď má otevřený modrý dveře. Oh shit. To vidím, ale nevidím ho tam. Prostě tam běhá voják, teďka čumí. Já vidím ho, vidím ho. Těma dveřmi. Tam jsou dva. Don't even tell me, vole. No, vidím furt tam čumí, jakoby, no. Teďka prostě, kdybych vstal, tak mě zastřelím. Ale já mám actually náboje, počkej. To by mohlo asi, fungovat. Asi hlavu nevystrčí, jo. On jakoby... Počkej, já se teď kleknu. Teď když vyleze, tak ho svým. Mám, když nám se někdo vleze, jak jsme mrtví, jo. Ty vole. No, ale je po něm. Jo, frapset. Ty pičo, vole. Má dvojitý krvácej z hlavy, to nemůže přežít. Hele, já budu zavřít ty dveře. To byl tenhle, jo. Ty vole, co to dělá ten magor? Asi chci vstout. Já budu zavřít ty dveře pod tebou. OK, já kryju, aby ho nikdo nevybral, protože toho chci. Já nevím, jestli tam teda nebyl ještě jeden. Já už nemám, jo, mám zásobníky, dobrý. No, jediný, co nemám, vole, tak je krev. Kurva, ty nemůžeš nabíjet jakoby zásobní, že máš tom, jo. Dá o tom náboje, že nemáš pušce. Teda, že máš pušce. No jasný, musíš ho vyndat prostě. Tak to je reálný. Já bych tam actually k němu docela šel. Actually bych ještě počkal. Dej tomu 2 minuty a půjdem. On se někde chytí. Tak ono nejlepší bylo, kdyby jeden pořád jako kryl, že jo. Takže buď já, nebo ty. Ale... Víceméně já jsem ten, co nic nemá, takže... No já jsem dost plnej jakoby, takže já bych já měl zapobral. Tamhle prostě někdo klečí se Sekiro, tak já ho střelím. Musí bere nějaký equip. To vole. Už tam není, už tam neklečí. Ty jsi zlý. A ty vole, tamhle ty mrtvou třetím cihlákem, ty vole. Starý dobrý elektrofajty. Electrocleaned. No a takhle vlastně to vypadá, když se čistí zombie apokalypsa. Když mě se nelíbilo, jak na sebe nahodí. Jo, teď tamhle utíká noobík, dva noobíci. Tak do noobíku nestřílej. No, nechci, ale oni začnou všechny okrádat, že? Mm-hmm. A to je můj loot. Abych něco pobral, vypad bych. Hele, vidím to stejně. Já vidím jednoho noobíka včera. Já půjdu s tebou. Co ta moje postava dělá teďka? Další běží. No, už běží, že se nemocnice. No, vypadá to tak. Dal si pěstičky.
A on tam, jo, on tam mlátí toho, jak tam jede po zemi. Ok, já jdu obrat toho vojáka přímo. Get the fuck out of that corpse! Pod nohy mi střílíš? Ne, jednou jsem střelil do zad, vole. Že nechci, aby si brali ty zbraně, vole. Už měl sekeru, vole. Tady má dobrý FPS dropy, ty vole, v tom elektru. I need a drink. Aha, tak tenhle ty... Ty píč. Pobrně, něco mám vyzýmat, ty vole, tady to je už docela hot zone, ty vole. Tenhle týpek je docela vybavený. Tady ho bereš toho, jak se sestřel v těch dveřích? Jo. Tak ber všechno prostě a zmizíme. Tak nepomřeme ještě. A tam je kožere zombík. Tady byl někdo spoutaný, ne? Na mě, hey man, hey man. Tak to tobě. To není tak lehký ho obrat, protože já chci hlavně hodně to pití, co má. A chceš si zavřít ty dveře? Žádný banditi nebudou terorizovat nubíky v elektru! To jo, on má troje pouta, really? Myslím, že bych to mohl teďka s klidem vypnout, protože jsem si užil to, co jsem potřeboval za 20 minut. Malej John, Avenger of Noobies, jo. Mám žízeň a jsem nemocnej, jo. Jsem za odměnu vitamíny. Ok, můžeme vypadnout. Počkej, počkej, já říkám, že žeru. Ty vole, hrozně řvu. To oba dva. Ty taky, já tebe jsem neslyšel. Hele, mám jeden krevní sáček, ready to use. Mě nikdo ani netrefil. Aha, počkej, já mám dva saline bagy, tak ještě wait. Což mimochodem znamená, že můžeme být oba dva zdraví. Ale pití bychom potřebovali. Hele, pití měl nějaký, no. No dost, dost na to, abychom z toho měli vůbec. Já se ještě antibiotikama obvážu levou ruku. Protože to mi docela pomáhá, když se nemocnej. To pití, ty vole, to byla akce, ty vole. Ještě si dám svik z kantýny a můžem běžet. Ale nemám pití, no. Máš nějaký? Jo, bez pečí ti ho dám, tady ti ho. Pohodně, tady ne, tady ne, jdeme pryč. Jako já teďka nejsem na tom kriticky. Abych prostě vypadl, abych vyhodil zbraně z rukou a vyběhl bych pryč. Tak jdeme směr černo? Ne, ne. Jakoby na to berezin, abych šel. Jo, ok, tak díkáme. Ty krávo, takových mrtvol. Počkej, má někdo něco. A to jsou obice. Moc bych se tady nedostal, bo. Ty utíkej, já se tady vyměním něco. Jasně. Ok, ah, bože. Bože. Tak jo, tak asi teďka to vypnu, protože už to nebude nic zajímavého. Ty střílí docela dobře. Nebude nic zajímavého a přihlásíme se potom z dalšího města. Myslím, že jako začátek dobrý, tak zatím. Tak opustili jsme elektro, kde byl hrozně krvavá bitva. A hlavně je ta možnost, a... že si tu zbraň můžeš prostě optimalizovat, jak ty chceš. Ale neslyší. On to již neslyší. Tě taky líbí. Dobře, já mluvím teďka a nemluvím na tým speaku. Každopádně, teď míříme do Msty, kam jsem v prvním díle netrefil. Je to moje oblíbené město. Já jsem actually asi v Mstě nikdy nebyl. Tam je ten vysílač, tady je vlastně ta... Já jsem byl v prvním díle, takže další střih bude až ve městě, protože už vím, že tam někde nahoře. Já jsem úplný, úplný totální noob, prostě a netrefil jsem tam. Pravo máš studnu, jestli potřebuješ. Takže se přihlásíme ze Msty.
OK, dobíhám do nějaký tak, vesnice. Konečně, finally, jednou provždy msta. Konečně, dáme moje 100 dolar, který jsme přežívali s bratrem. Žádná 100 dolar tu není. Z začátku Daisy. A uprostřed se spawnila Frolo. Hurá. Takže teďka my to tady proutíme, to zase useknu. A budeme pokračovat potom dál do Berezina, což není úplně po cestě, ale chtěl jsem do msty. A konečně, bloudění, jsem zde. Tady za kopcem už se nachází msta. Takže vám jen tak rychle ukážu a useknu to. Tady už někdo byl před náma. Too bad. Ale ten člověk asi nebyl, když nevzal Sudden Back. Ještě k tomu už připravený, že jenom aplikuješ. Jsem byl já. No, moc bych se nedíval. Takže msta. Je, fialový baťu, že? V celé své kráse. Mé sny jsou splněny, tady se zakempím. Očividně tady ten člověk. Takže teď běžím okolo faktorky. Víc toho civilního oblečení. Třeba. Okolo faktorky, vlastně kousek od sedě Polana a no, víc pokračujeme jako dál. Oblečení obecně. Tady vidíte, tady to laguje. Tady za mnou je vlastně faktorka a kousek od sedě Polana a my pokračujeme na Berezino. Tam takový krátký vstup, abyste věděli, že se opravdu neteleportujeme, ale chodíme. Trošku mám už problémy s pitím, ale nějak to snad půjde. Tak, zase přihlásíme potom Berezina. Tak právě dobíháme do Berezina. Neohroženě. Tady je to změněný trošičku, myslím si, že to staveniště úplně všichni z vás neznají. To není to, co jsem si chtěl vzít do ruky. Tenhle klacek jsem chtěl. Ah. Oba vzlikáme, vzdycháme. Tam někdo běhá. Jo, nastavení ještě. Nastavení ještě nějakej noobí. Jdem ho zatknout. Jdem ho zatknout. Myslím, že skočí, ale. Já si myslím, že on se chce zabít, no. Musíme ho zastřelit dřív, než skočí. Ne, on ne, už mám má nasičák. Nebo něco. Fast, tam odsaď nemá jak pryč. Mě napadne approach. Ale musíš na něj mluvit, mně to nejde. Tak můžeš mluvit i já, budu mluvit od sebe. Bacha má jako zbraň, nebo co? Ne, pěstičky má, tak bacha. Něco, no. Hello! Hello! Čau. Co čau. Teče? Čau. Ty čuráko. Se odlak, vole. OP. Ježíš, ty lidi, come on, co by se mu stalo, ty vole. Aby bysme nezabili, no. Chtěli jsme jenom zatknout a pohrát si s jeho kalhotama. Tak já chápu, že když na mě, jakoby chápu, je, ty lidi se bojí, jo, ty vole. A počkej, už je tady zase. Yeah, we are friendly. We are not shooting new spawns, come on. Hej, tady další, jsou tady dva. Hey, hello. Do you need anything? Do you need anything? On se vzdává, že to je česky to zkus. We will not kill you. Hey, you there! To to bude další. Koukám na něj, co tam. I see you! Nic já neslyší na takhle daleko, podle mě. Aha. Proč se má kaloty? Where is your pants? Tell us!
Česky to zkus na něj. Where are you from? Russia! Oh. I don't like Russian people. I must tell you. I like to handcuff them. Hej, můžu mu zkusit dát krevní balíček, jestli to zabije. Jo, jo, dej mu ho. Počkej, počkej nejdřív, jo. I'm sorry, but I don't have the keys from the cuffs. So you have to do this to, you know. Počkej, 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 jak se to dělá? To musím do sáčku rovnou, že jo? Tyhle. To střílíš ty? Ne, ne. You are dead. Jsi mrtvej? Jo. Jsi vole. A ty? Ne, já jsem to přežil. Okej, okay. Ona si střílel ze staveniště někde. Myslíš? Myslíš? Já nevím, ale... Myslím, že mě už obírá? Ne, to asi ne. Nevím. Se spolně rychle. Snažím se, please wait. Hrnu na staveniště nahoru, no, ale to nemám šanci tady uhlídat sám. Blbý je, že ten šulin se už toho může dostat. Už tam není ten spoutaný. No, takže buď utek, anebo... No, blbý je, že jakoby ze mě si někdo může vzít zbraň. A tam na tebe čumím, na tvojí mrtvou. Aha, výborně. Tak to je asi konec, no. Jak to? No, protože jsem v elektru. Ty vole, když tam potřebujeme být, tak tam nejsme, vole. Takže buď se můžu zabít. Kouknout ode mě to spawne. Tak tady vidím běhat typky, ale... Nikoho ze zbraní, ty vole. To byla M4 klasická, ale... Jo, no. Už tě tam někdo jde obírat, no. Jako mám nabitou zbraň, takže si tak. Jsem vystřelil po něm, tak utek si, jsem se vůbec netrefil. No. No tak já se zkusím... Zajebač. Ty vole, já jsem spadl z toho stavení štědolu ze zhora, lol. Takže jsi mrtvý, jo? Ne, přežil jsem to. Cože, jak jsi to mrtvý? Co nevím. Ale mám něco zlomenýho, vole. A kurva, on má sekeru. Ježiši, tady je nějaký týpek. Já si, Glizo, můžeš mě pomoct, já jsem zlomenou nohu má. To jsme nebyli tak zlí. Oh shit. Sráč ti pije pití! No, já se nemůžu... Slyšen. Já můžu. A zabiju, vole. Yes, je dole. Ale já jsem můžu jenom plazit. Ten zganal? No ten, co tě vybíral. Neměl jsi u sebe morfín? Hele, netuším, ale ne, asi ne. Ježišmarja, ty vole, jsem úplně... Hotovej, vole. Už se střílit na s tou čtyřkou. Po tobě přímo? Ne. Po mně ne. Tak teďka to můžu zkusit doběhnout ze silničního. No, zkus. Ty vole, co dělá ten Mentos, vole, mi furt dělá sudy na druhou stranu, než já vůbec chci jít. No, tak... No, jenže já to nevím, jestli tě stihnu zachránit do 30, teda do celý. No to je jedno, hele, ne? Ty seš přímo vedle mý mrtvoly nebo ne? No přímo ne, ale u toho stále no, ještě ležím. K ní asi nepůjdeš. Dobře, teoreticky já to asi nestihnu, než zmizí a... A bylo by dobrý, kdyby si z toho dokázal vzít aspoň salinvek, no. Ty vám, že kdybych se nemusel plazit aspoň. No jasný, no, to určitě neskoušíš. Slyším, jak mám být, jo.
A jako to jsem řízený, protože mě může vidět odkaďkoliv, ty vole, ještě furt zlikám, ty vole. Tak jako jestli si zalezeš do křoví, tak... No ty vole, tady je staveniště, vole, tady není křoví. Tam jsou určitě nějaký keřky, ne? No, ale já to zkusím od pozice, jako to se může stát, přinuším mě zabije, no. Tak jsem po cestě potkal už 3 lidi, výborný. Pozím se do vyčtej. Tyva, to je dobrý průser, vole. Ach, Johne, tebe prostě nikdo nezabije, ty se jenom musíš zabít sám, ty vole. Jako šlo mi ti pušku někdo, ale toho jsem zabil. Takže nemám svoji puštičku. Já jsem ho zabil. Vedle tvojí mrtvoly. Já hleďka nevidím, že se mi zdalo, že tam někam vody, ale vždycky jezdějí ty mrtvoly. Ty vole. No. Dobrá situace. Jsem byl lepší, ty vole. Že já jsem mu mluvil o té zlomený noze, ty vole. Ne, asi. A kde no, jako kde byl, ty vole, tam se stál někde za náma, sráč. No šlo to někde jakoby v odstaveniště nebo asi. Jasně, no, a tam jsem pokoukal, když jsem utíkal. No a nebo to šlo z té hospody nebo tak, že? Tak jsem si myslel, že Berezinu bude trochu víc mrtvý teda. No, ty pičo. No, ono zmáčkni P a uvidíš. Aha. Bylo nás tu asi 8, to. Jo, to jsme šli na schvál na prázdnější, no. A to teda tohle, ty vole. A mi to nevadí, jako víš co, no. Jako radši bych, kdybych aspoň mohl chodit, ty vole. Jako to plazení se opravdu. On tě asi proč zabil. Proč vždycky já, kdo umřel? Co ne, protože já frapsuju, vole. Každopádně já se teďka jako tady svalím pryč. A jdu ti vybírat tu mrtvou. Doufám, že mě nezabije. Jsi měl v ruce lékárničku, ty vole. To je srap, vole. Co bys si chtěl vzít z toho? No, ten salin. Pití, tohle. Tady nějaká krev nebo co. Ježiš, já už tam moc nepoberu. Antibiotika, prášky. Já už tam moc nepoberu, ale vybral jsem tě tak nějak. Plus minus. Takže já si myslím, že mě zabije, vole, za zádu ten týpek. Ty běžíš už? Běžíš? Jo, teď jsem u faktorky. Ale já jsem asi nemluvil o tým spíku, tyjo, kde jsem kokot, ale vybral jsem tě tak nějak, jsem říkal. Vybral jsem ty saline bagy, nějaký antibiotika, nějaký pití a takový. Prostě tak to jsem pobral, zase nemám úplně mega moc místa. No teoreticky se to mohl naházet do té žlutý case, že jo, která je jedna taková. Kdybych nebyl noob, tak jo. To je po jedna, tak jestli máš ty saline bagy, tak to je jediný důležitý. Mám jeden nějaký, to je více mi to. No, jo, počkej, ne, mám blood bag nějaký, to jsem asi chtěl dát a mám saline bag. No, saline bag a pak mám ještě, jakoby jsem měl jeden nebo ještě další dva, ale jeden stačí úplně bohatě. Jako mě nikdo zase netrefil, vole, jenom jsem prostě kriplnutý, tyhle totálně. Ach bože, takhle končí malej John. Akorát blbý je, že no, jakoby teďka budu muset proběhnout celý Berezino a doufat, že najdu něco, čím tě jako spravím. Ještě běhám Agor s tam čtyřkou, ale tady stříjí hodný lidi. Asi tak. Bude to ještě švanda. Škoda, že máš tak málo času. Tě. No, taky v půl hoďky slabých, no. Každopádně fraps teďka asi vypnu. Musí být blitzkrieg, ty jo. Musí tam naběhnout, zabít pěstma to jsem čtyřou, opravit tě a jdeme. Já teda teďka situace je taková, že jsem na kraji Berezina, kdyby jsem umřel. Myslím, že oni byli spolu ty lidi všichni tam. A Rusáka spoutaný, jsme už s ním nezvládli nic udělat. Já jsem spadnul tam ze staveniště a teďka teda to počkám. Jestli někdo se ho fixne, takže tady končím lidi, fraps. Jsme postříleli pelek. Přihlásíme se za chvilku.
Takhle se už běží na moji záchranu. Ty vole, co to bylo za zvuk? Co? Ty máš baseballku? Ne, sekiru. Potřebuju, abys na zem hodil bandáže. Jedny. Co tam? Za zvuk to bylo, já jsem pil. To je možný, že tam to byl jako retard magnet, prostě nalákal nás na někoho, kdo nás pak jako by chtěl zabít. No. Jo, hele, koukej jo. Primitive splint, it gets the job done, but your broken limb will never feel the same. No jo, nevadí, ale lepší než nic. Sprav mě. Fix me. Protože to obsahují červeně, ježiš, co to držíš? Bože! Nech to! Aaaa, moje noha, vole! Zkus? Děkuju. Děkuju. We got this. Co to bylo? Spojuju regi do sebe. OK. Nice. Hele, já asi můžu vyrobit těch splintů, kolik chci z těch sticků. Mám v inventáři teďka troje, takže... Mě stačí jeden, to bylo. Jo, tak já myslím, že... Dobrý. Děkuji, doktore. To bylo lovit toho hajzla, co tě zabil. Když mě zabije, tak můžu dospět do práce. Asi dám vitamíny nějaký, abych byl ready. Otázka je, jestli jí teďka do té nemocnice nebo doprava do školy. To nevím. Jak chceš? Pomůžem to projít, že mě to fakt je. Jde o to, že mám fakt jenom nějakých kolik, 20, 15, jo, takže to je tak akorát na jedno umření. Prostě tě vidíš hnědě, nebo cože, šedě? Normálně. Jo, takže jsi nestratil moc krve. Jako mě nikdo netrefil, nikdy ani jsem nekrvácel, když jsem spadl. No dobře, ale takhle spadnul si, tak čekám. Ježiš ty vole, protože jsem tě, John umí padat ze třetího patra. Jsem chodil na judo ty vole, já umím padat vole. Tak jo, kde jsi ty sráče. Jelej v lavku, já půjdu kousek za tebou. A zase nemusíš tak rychle. Mě netrefí nikdo. Where are you, bitches? Tam někdo běží zleva, z hora. Má sekeru. Jo. No, to není dobrý. Ho, odpravím. Pojď, jakože jsme ho neviděli, pojď, pojď, pojď. Vůbec za náma dře hloupej, hle, hle. Kračuje se mnou. Aha, já jsem přímo, a on má docela vestu. On má tu neprůstřel. Friendly? Friendly. Ach jo. Sorry lidi, ty vole. Takový sračky, ty vole. Co jste mi tady provedli, ty vole. Ten byl docela nebezpečný s knihou v inventáři. Mají sledovat něho zbraň? Jasně nás sledoval. Ale kdyby měl tu neprůstřelnou vestu, aho. No, tak myslím, že už by nebylo, ale jako jsem ho projel, ty vole. No, do nohy. Nejdřív. Ale kšely musíme víc doleva. Friendly? Já jsem totiž, já furt ty dělám chybu, já to totiž říkám naopak, ty vole. Musím se to naučit, nejdřív mluvit a pak až střílet. Takže to nebylo na schvál. Ne, to byla moje chyba. Ty vole. To je zna sekirka, ty vole. Tohle vole nikoho nezabiju, nikdy. Jo, já jsem tě normálně nezabil. Teda ne lidi, ale zombíky v pohodě.
Na dvě rány, ale... Hele, na jednu myslím. S baseballkou jsem ho seřezal asi 50krát a ten zombie mě furt tyhle zjebal. Kam slidují to? Hele, tank berem. Tady byl vždycky teda. Tak já beru obchvat. Hele, ty vole, udělal jsi to dobře tu sádu, teď jsem ho psnul přes pot a nezlomil jsem si to. Teda dlahu. Ty vole, já se probugovávám strašlivě. A to je kus papíru, tak nic. Já střílím od boku do těch lidí, no, takže prostě se netrefím hnedka do hlavy. Každopádně nemocnice před náma, to všem. Já tam právě běhnu, bych ti řekl co a jak. Tam to bude už někdo kempit, stop pro. Jo, někdo je tady se sekirou před budovou, ale ještě... Co dělá, debil? Teďka utíká pryč. Má sekiru v ruce? Má sekiru v ruce. A vidíme, jak furt něco vytahuje a jede pryč. Teď je někde právě úplně pryč. Ne? On je zatím potom. Potom. Zombíci, jo? Nice. No. To tady vybral toho, budu muset picnout. Ježíš, zombík, ty vole. Zkusil bych teda ještě se možná podívat úplně nahoru. No, zkusím ze střechy, jestli ho uvidím. No, právě. Vyčistí mi střechu. Vyčistit střechu. Ježiš, zombové. A, má střešení, no? Kde je ten chlapec? Co odlok, vole, ne? Rozumím. No, nebo šel do nějaký z těch budov. Tamhle docela roamoví zombíci, ty jo. Nejdou tam za někým pomalu? No, prostě si štrádujou, ok. Ale tamhle to vypadá jako dost divný zombie. Jo, je to zombie. Tam to byl modrý. Ten týpek, ale to mám někam zmizel, tady tolik budou, že? Jo, tamhle někdo, jo, tamhle běží, už ho vidím. Dole do krámu teďka. Ten teď běží do cihla. Tak ho tam může mít stříhnout. Ok, no, tak ještě zkusíme tohohle a pak zmizím. Nic to propůjde do krámu ještě. Já mu řeknem, ha, ty nemáš členskou kartu, jak to, že to nakupuješ? Si řeknem, show me your papers, do you have the paper? A ty jo, aby jsi mohl mít v ruce sekiru, ne? Tak prostě jsi mrtvej. Permission. You need a permission. Do you have a permission to have an axe? Have an axe. Have an axe? Have an axe. Že mi teď nás někdo opraví. Tak myslím, že teďka hrozně vždycky ptáme. OK. Naposled jsem ho viděl zabíhat do cihláku. Tak ty se ho tam jako zahlít. Jestli to byl on nebo zombík, za ním něco běželo. No, za ním něco běželo, ale on měl červený baťoch, to si pamatuju, takže... Takže buď je teďka v cihláku, nebo v tom domě zatím a zatím. Tak možná... Nebo v těch dalších tisíci domech, které jsou průchozí, já bych se možná vlez na panelách, nejradši, no. A jdu s tebou prostě. Já jsem právě myslel, že bys možná šel rovnou do krámu. Aha, okay. Já tady zkusím podívat. Si krám najdu, ty jo, jsem berezin už nebo dlouho. Je to furt drafti. Ale to je asi tam, no. Je tam? Zkus nej mluvit, no. No já už mě seká, takže... Max sekej, no. Ježiš, to je nič. Už jdou, hodně, hodně. On už odlov, no, takže... Aha. Dostal tři do hlavy a vrlo.
Ale píča. On to, on měl helmu, takže pro toho to ani neknockoutnul nic. Ne, až vole v podlaze. Okay. Tak nic no, tak já do supermarketu tam se mrknu a pak to tady useknu. Škoda no, kdybych měl nějakou jinou sekiru než tuhle, tak by byl mrtvý. Měl motorkářskou helmu, víš, já jsem to dal třikrát do hlavy a jakoby nic. No. To si pamatuju, že měl. Takže... Ty vole, co to je za lidi prostě, co furt odlogovávají? Já nevím, co to je za adrenalin, tyjo. Auta 4 foto. Zombík v zemi tam je uprostřed. A ty taky tam běhneš v zemi. Celkem slušný, tyvo, to bych tě nezastřelil náhodou, tyvo. Hlavně, furt mě vidíš v zemi? Jo. Podívej se, kde jsem a teď jestli mě uvidíš. Ne. No. Dobrá schovka. Ale já bych doběh ještě ke škole, jestli teda to stíháš. Co, no, to uvidíme, tak běžíme. Chceš? Běžím ke škole. Vyběh jsem zadem. Tady jsem za tebou. Doběhnem do školy a odlovnu taky potom. Kej. Ježišmarja, to bude strašně probíhat těma plotama. Musel to dobrý krytí. No, jako hlavně tady strašně lehce ztratíš, když po tebe někdo střílí, tak strašně lehce se schováš. Jsem tady měl prostě přestřelku, ale v tom DayZ módu. A jako vím, že jsem ho prostě postřelil, že by umřel, takže dost pravděpodobně tady i umřel, ale prostě nemohl jsem najít jeho mrtvolu tady. Vůbec nešlo. Ještě prokletý. Co a další věc, co tvoje postava přežila? Co, to je chudák. To mě včera nezabila neznámá věc, jo. To by žila ještě jako od včera. Moje rány vypadají čistší. Tady toho si moc nenajdem. Prázdná plechovka na zemi. Taky skvělý hadry pro tebe. Tady máš jídlo nahoře, akorát nějaký, já už ho asi nepoberu, člověče. Já ho poberu. Tak nemáš nic. Máš nějaký jídlo takový, abys přežil, když tak potom, nebo? Ale mám kiwi. Ty vole. Jsem zase malým spadnul. Ty vole, nelez tam. Chápeš to, že ono mi to jako posunulo přes ten okraj, že? Jo, já tomu rozumím, mě se to jako taky stává, takže proto radši na ty budovy moc nelezu. No, už taky asi nebudu. No, tak se odlognám tady a... Okej. Okay. Jako tak... tady najít pro mě zásoby potom nebude zrovna problém, takže... Takže nic nechceš? Ne, vůbec. Okej. Okay. Tak jo, tak tímhle se s vámi klučíme z Berezina, kam jsem době. Čím se tě příště čeká? Čím tě zabiju? Ježišmarja! Vidíš, co mám? Bože, utíkej, Johne. Já si můžu fixnout my broken limbs, ale mám pocit, že nic brokenutýho nemám. A teda, tady to ukončím a příště zase vymyslím nějakou cestu někam jinam.
Doufám, že už to nebude takový krve prolitý to jako poslední to dny. Fixný. Tak člověk nikdy neví. Mějte se. Čau.